Luskouní pohádka z africké džungle napsala Lenka Záturecká. Všudy přítomná vlhkost, bzukot hmyzu i křik denních zvířat postupně slábly, jak africké sluníčko zacházelo za obzor. Celý prales se připravoval na noc. Na obloze vycházely první hvězdičky a denní zvířata se ukládala ke spánku. Mezi stromy se postupně rozlévala inkoustová tma a noční tvorové opouštěli své úkryty, aby si našli něco k snědku. Na první pohled nešlo vidět mezi stromy vůbec nic. Kdybyste se ale zadívali pořádně, milé děti, všimli byste si, že mezi suchým listím nervózně podupávalo cosi, co vypadalo jako obrovská borovicová šiška. Byla to samička luskouna. Čekala na svého synka, který se loudal, a tak si krátila čas vyhrabáváním hmyzu. Lepila ho na svůj dlouhatánský jazyk a rozčíleně polikala. Matengu, já mám jenom jedny nervy a když na tebe budu pořád takhle čekat, nezbyde okolo jediný mravenec. Zavolala mezi stromy směrem, odkud přišla. No vida. Mezi spadaným listím se nakonec přece jen objevila o něco menší oživlá šiška a šinula si to směrem k mamince. Vždyť jsem tady, mami, nerozčiluj se, prosím tě. Maminka už otevírala pusu k odpovědi, ale nakonec si to rozmyslela. Někdy je lepší neříkat nic, pomyslela si. Matengu už nebyl žádné miminko, ale stále nebyl ani úplně dospělý. Dalo by se říct, že na něj lezla klasická luskouní puberta. A to je každá rada drahá. Podobný příběh se odehrával i kousek dál u sloní stezky. Pod rostem se prodíral ochránce přírody Vakiri a za ním jeho pomocník, 8letý syn, kterého pojmenovali Makasi, což po africku znamená statečný. Makasi by byl ale raději doma v posteli nebo si hrál před spaním s kamarády. Tyhle výpravy ve tmě s tatínkem ho trochu děsily. Nahlas by to ale nikdy nepřiznal, je přece statečný. A tak jen pevně svíral oběma rukama baterku a loudal se za tátou stejně jako předtím malý luskoun. Vždyť není skoro nic vidět, táto, co kdybychom šli domů a vyrazili zase zítra, zaprotestoval synek. Chtěl ses dozvědět něco o nočních zvířatech, Makasi, nebo ne? A ty jinak než ve tmě přece nepotkáme. Ale když, začal nervózně Makasi. Ale co když? Není se čeho bát. Jsem tu s tebou, naše signály si pamatuješ, ne? I kdyby ses náhodou ztratil, tak zahoukáš nebo zablikáš baterkou a já tě najdu. A navíc je moc důležité umět stopovat zvířata i v noci, protože v tuhle dobu vyrážejí na lov i pytláci. Makasi polkl na prázdno a vytřeštil oči do tmy. Najednou se kousek od nich ozvalo šramocení a statečný synek málem vyskočil z kůže. Vakiri nejdřív naznačil, že musí zůstat oba zcela potichu a posvítil baterkou směrem, odkud se ozvalo šramocení. U vysokého termitiště osvítil kužel světla luskouní maminku a malého Matenga. Právě se učil, jak nejlépe získávat termity. Vakiri sklopil světlo k zemi, aby zvířata nerušilo. Syn zašeptal. Co to je? Vypadají jako dva divné ananasy. Máme štěstí, odpověděl tatínek. Luskouni jsou v téhle oblasti moc vzácní. Lidé už je skoro vyhubili. A proč? Vždyť na nich není nic zvláštního. Nemají kly ani rohy jako nosorožci. Tatínek synkovu úvahu přerušil. Vidíš ty šupiny? Syn jen přikývl, očima ale stále pozoroval zvláštního tvora v listí, který si jich vůbec nevšiml. Vakiri začal vyprávět. Tak tyhle šupiny jsou z podobného materiálu jako naše nehty nebo vlasy. Jen jsou mnohem pevnější a pomáhají luskouny chránit. Při útoku se pak takový luskoun stočí do klubíčka a stáhne svaly. Mají díky tomu dokonalé brnění a z téhle pozice je dokáže rozmotat jen málo kdo. Možná právě proto těmhle šupinám začali lidi přisuzovat zázračnou moc.
Chvíli zvířata pozorovali a táta naučil synka rozpoznávat luskouní stopy. Makasi si zapisoval do deníčku poznámky a vypadalo to, že ho luskouní rodinka zajímá. Luskouní maminka už ale zjevně s výukou syna skončila a začala se přesouvat pryč. Matengu však stále zůstával u termitiště. Musíme téhle rodince zařídit sledovací krabičku GPS. Nechal jsem jí u výstroje v tábořišti. Vezmu tam tuhle krasavici a hned se zase vrátíme. Vakiri uchopil samici luskouna a opatrně ji uložil do batohu. Vydržíš tu chvíli sám, když si najdeš úkryt, můžeš pozorovat malého a dělat si poznámky. Synek neochotně přikývl. Nechtělo se mu zůstávat v džungli o samotě, ale malý luskoun ho zajímal. Proto se schoval do nedalekého křoví, stočil pod sebe mikinu, stlumil baterku, zatímco tatínek odešel. Malý luskounek se úplně zapomněl v hustém deštném lese. Šikovným čumáčkem nasával nejrůznější vůně a přemýšlel, co bude dělat, až bude velký a samostatný. Byl zamyšlený a tak si malého lidského pozorovatele ani nevšiml. Nakonec mu ale přece jen došlo, že okolo něj chybí jeho maminka. Byl to moment, na který tolik čekal a když konečně nastal, začal se bůhví proč bát. Nakonec zavolal do tmy. Mami, kde jsi? Vždyť já to tak nemyslel, už se nebudu toulat. Ale po mamince nebylo ani vidu, ani slechu. Jen větvemi stromů šelestil večerní vítr a v dálce zlověstně zahoukala sova na lovu. Malý luskounek byl úplně sám. Měl na světě jenom Makasiho a o tom navíc ani nevěděl. Makasi, který se stále schovával v křoví, si jich všiml jako první. Kolem luskouna začaly kroužit malé šelmy, kterým se říká promyky. Sledovat takovou situaci a vědět, že malému luskounovi půjde za chvíli o život, bylo pro mladého ochránce zvířat srdcervoucí. Nervozitou si začal kousat nehty, ale hlavou mu problesklo tatínkova poučka. Do záležitosti zvířat se nepleteme, milý Makasi. Chráníme je před lidmi, ale mezi sebou si to musí vyřídit sama. Promyky se chystaly dát Matenga k pozdní večeři. Než si to celé nezasahování do zvířecí říše Makasi rozmyslel, jedna z promyk na luskouna zaútočila. Protože se ale také teprve učila lovit, její útok nebyl úspěšný. První výpad skončil kousek vedle. Matengu tak získal několik důležitých sekund, aby se stáhl do klubíčka. Promyky postupně zkoušely luskouna z klubka rozbalit. Ten však pevně držel. Když se jej jedna větší pokusila kousnout přímo do krunýře, vjela jí šupina do dásně a tak rozčíleně zaprskala. Šelmy postupně ztrácely nad svou kořistí trpělivost a jedna po druhé se vytrácely mezi stromy. Makasi, který v křoví ani nedutal, si oddechl. Nakonec se kolem Makasiho a luskouna Matenga rozhostilo dokonalé ticho. Luskoun ještě chvilku opatrně vyčkával, tak jak ho to naučila maminka, a nakonec se rozbalil. Celý otřesený se rozhodl napít z nedaleké tůňky. Makasi, vědom si svého úkolu, rychle zbalil všechny věci a vydal se za luskounem. Táto řekl, že ho mám hlídat, tak ho budu hlídat. Jinak by se ztratil mamince a to já nemůžu dopustit. To dá rozum. Po několika desítkách metrů se dostali k malé tůňce. Když Makasi uviděl, jak luskoun hltavě pije, našel si úkryt na nedalekém stromě a zodpovědně jej z dálky pozoroval. Najednou prořízlo tmu mezi stromy světlo baterky. Makasi se zaradoval. To bude určitě tatínek, to je ale stopař, panečku, když je dokázal i s luskouní maminkou tak rychle najít. K tůňce se ale neblížil tatínek Vakiri. Byl to pytlák, který se po neúspěšném lovu slonů vracel domů. Makasi na větvi celý stuhl. O podobných setkáních s pytláky mu tatínek vyprávěl, ale teď, když se to skutečně dělo, měl v hlavě jako vymeteno. Co teď?
Pytlák mezitím přišel k tůňce a když si klekl, aby se napil, všiml si uříceného luskouna. Pytlák nemohl uvěřit vlastním očím. V podobě malého šupináče se mu naskytl učiněný poklad. Šupiny by mohl prodat, maso uvařit a tenhle den nebude úplná ztráta. Opatrně a potichu vytáhl z batohu starý pytel a šup. Kolem Matenga se najednou rozprostřela dokonalá tma a něco jej zvedlo ze země. Co se to děje? Tahle noc už nemůže být horší. Mami, plakal v pytli malý luskounek. Maka si na stromě celou scénu pozoroval a když ho konečně přestal svírat strach, vzpomněl si na blikající heslo a sový houkání. Směrem od tůňky začal signalizovat baterkou a přitom houkal. Od vírečka afrického by ho teď rozeznal jen málo kdo. Imitovat zvířata mu šlo vždycky. Tati, kde jsi? Rychle sem, znělo Makasimu v hlavě. Vakiri, který se právě vracel i s luskouní maminkou zpátky, zpozorněl. Slyšet vírečka tolikrát po sobě, to nebylo normální. Podíval se směrem, odkud přicházel zvuk a v tu chvíli si všiml i divokého signálu baterky. Ajaj, to se muselo něco stát. Snad je Makasi v bezpečí. Vakiri přidal do kroku. Když dorazil k tůňce, na druhé straně ji zrovna opouštěl pytlák i s luskounem v pytli a puškou přes rameno. Makasi už to nevydržel a vykřikl z úkrytu na stromě. Táto, má ho v pytli, luskouna, viděl jsem to všechno, sebral ho na šupiny. Vakiri promluvil rázným hlasem. Teď už to nech na mě, synku, dobře, že ses ozval, jsi v pořádku? Když Makasi přikývl, přesunul Vakiri svoji pozornost na pytláka. Halo, pojďte sem a ukažte, co máte v tom pytli. Na pytlákovi bylo vidět, že mu hlavou probleskl nápad na útěk i použití zbraně. Nakonec ale obojí zavrhl. Takové mládě s minimem šupin mu za problému s ochránci a třeba i opletačky s policií nestálo. Makasi, který už slezl ze stromu, pozoroval tatínka ochranáře, jak jednal s pytlákem a uvědomil si, jak moc je na tatínka hrdý. Vakiri muže přesvědčil, aby malého luskouna opatrně vypustil z pytle na zem a taky mu pohrozil doživotním zákazem vstupu do pralesa. Podrážděný pytlák nakonec odešel z lesa směrem k vesnici a ani jednou se neohlédl. Tahle noc mu nepřinesla nic jiného než smůlu a mrzení. Naopak pro Makasiho nakonec nebyla noc zbytečně ztraceným časem, jak si ještě před pár hodinami myslel. Povedlo se jim něco dobrého a teď se můžou těšit pohledem na setkání luskouní rodinky. Maminka, která měla už na hřbetě připevněnou sledovací krabičku, se radostně očichávala s malým Matengem a pak společně zmizeli v suchém listí. Doufám, že nejen Makasi, ale i vy, milé děti, jste si během tohoto příběhu uvědomili, jak důležitá je ochrana přírody a ohrožených druhů. Díky spolupráci lidí, kteří mají o náš svět zájem, můžeme společně přispět k rovnováze na naší planetě. Ať už jsme malí jako Makasi nebo moudří jako Vakiri, každý z nás může sehrát svoji roli. Děkuji, že jste si přečetli nebo poslechli naše vyprávění a těším se, že díky vám bude na našem světě zase o něco víc spokojených zvířat a rostlin. Pokud se vám naše příběhy líbí, budu moc ráda, když si je přečtete společně s dětmi, přímo z knížky Do pohádky se zvířátky a posílíte tak poselství této knihy, že pomáhat může skutečně každý, ať jsme malí nebo velcí. Knihu si můžete pořídit na www.grada.cz pod názvem Do pohádky se zvířátky a nebo u všech větších knihkupců. Přeji vám hezky strávený společný čas s dětmi. Děkujeme Safari Parku Dvůr Králové, že nám umožnili natáčení v tomhle zvířecím království. Vám rozhodně doporučuji navštívit Safari Park, protože si odsud odnesete spoustu úžasných zážitků, nespočet nových informací, krásných fotografií a kdo ví, třeba i nová zvířecí přátelství.
a koupíte to knížky, podpoříte úsilí ochranářů, nejenom těch v České republice, ale právě i těch v Africe, kteří se starají o zvířata v africké divočině. Právě taková, která můžete vidět tady. Moc děkujeme. Děkujeme.